do spojky, ale Kuba Valera už tuhle chvíli na tramě, doufám, že tak má spoustu fanoušků, je požené dopředu, protože Kuba Valera debatovala, udělala chybu, neposunul se dopředu. Jakub Valera už se zapůžuje ten poslední barel a míří do cíle, teď jenom zaparkovat. Jakub Valera ve svém první kvalifikační jízdě určitě zaslouží.